Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. No a dneska tohle video bude o týhle motorce, konkrétně o Kawasaki GPZ500S, kterou mám už zhruba 2 roky a řekl jsem si, že vám o ní konečně udělám video, i když jsem to plánoval mnohem dřív. No nic, nebyl čas, teď čas je, tak pojďme se na to podívat. Vím, že javisty trošku zklamu, ale existují i jiné značky než Java a myslím si, že je škoda přijít o něco, co je i v dnešní době, myslím si, že je velmi dobrý. Tak. Když budete kupovat nějakou starší motorku, já bych vám rovnou doporučil, ať kupujte japonskou, protože japonské motorky jsou i po těch 20-30 letech velmi spolehlivý. Navíc je koupíte za velmi, velmi dobrou cenu. Ale pozor, nenechte se zlákat jenom cenou, protože následný servis vás může stát mnohonásobně víc, než to, kolik stála ta motorka. Tak a teď si řekneme úplně první základní typy, když něco takového budete kupovat a já vám potom ukážu tuhle konkrétní motorku. Jak jezdí, co se na ní všechno muselo dělat a co se na ní ještě možná bude muset udělat. Já bych řekl, že v posledních letech hodně přibylo motorkářů. Popravdu hodně. Myslím si, že to už sami vidíte, že tím, že na českých silnicích docela už jako pěkně, tak prostě přibylo spoustu lidí. I já znám spoustu lidí, kteří si dodělávali řidičák trošku v pozdějším věku, než třeba v 18 nebo v 21. A spousta lidí si chce koupit nějakou motorku. A vím, že motorka se kupuje očima, tady to je na pohled si myslím, nebo pro mě to je moc hezká motorka, protože to je právě takový ten clean japonský hrnatej, což já úplně, no prostě se mi to hodně líbí. Ale neměli byste kupovat jenom očima, měli byste si nejdřív nějakou motorku určitě vyzkoušet. Třeba tahle motorka je malý Top Gun, velký Top Gun je 750 a 900, ty jsou větší a mě by určitě slušely víc, protože měřím 185 a tahle motorka je na mě docela malá, ale svojí charakteristikou to úplně stačí a ta 500 jede hodně, hodně dobře, což za chvilku ostatně uvidíte. Není to moje první japonská motorka, měl jsem předtím Suzuki GSX 400, 20 kW, ta byla taky taková dobrá, taky byla lehká, ale těch 20 kW na mě po chvilce bylo docela málo. Potom jsem měl Suzuki GS450S, která už měla 32 kW, to bylo trošinku lepší. A vlastně jsem nic kupovat nechtěl, ale potom jsem objevil v Chomutově jednu takovou pěknou motorku, to je konkrétně tadleta, jel jsem se na ní projet, no a vlastně potom už byla hned moje. No ale dost o mě, teď konkrétně o motorce. Takže, tip číslo 1. Podívejte se, v jakým je ta motorka stavu samozřejmě, kolik má na to kilometrů. Projeďte si ji a hlavně si vyzkoušejte motor. Nemělo by v něm nic klapat, nemělo by v něm nic škrábat, spojka by neměla prokluzovat. A měl by plynule i do vyšších otáček, což samozřejmě je problém u karburátorových motorek, protože když máte motorku s karburátorem, tak sice je mnohem akčnější než motorka se vstřikováním, ale servis je náročnější a když máte dvouválec s dvěma karburátorama, tak máte dvojištelování, když máte čtyřválec se 4 karburátorama, tak máte čtveroštelování a to už není úplně taková sranda, není to úplně sranda přístup a může vás to vyjít na docela dost peněz. Konkrétně tohle vyšlo na dost peněz docela i mě. Čeho se ale obecně nemusíte bát u japonských motorek, tak jsou právě ty motory. Protože ty motory vycházejí všechny ze stejného konceptu z nějakých 70. let, který je postupně potom upravovaný. A všechny motorky o obsahu 400, 450, 500 i 550, prostě ty dvouválce, tak jsou téměř shodný, až samozřejmě na rozdílný třeba vačky nebo na nějaký rozdílný vrtání, ale principiálně jsou všechny postavený stejně a neuděláte krok vedle, když si třeba koupíte Suzuki XS400, což je taky moc hezká motorka, nebo právě co jsem měl GSX400, akorát má nižší výkon, já jsem chtěl trošinku vyšší výkon, protože když se přece jenom chce dneska trošinku člověk projekt a my tady máme hory a docela hezký hory, tak je potřeba občas si to trošku přišlápnout. Neříkám, že to je nutnost, ale když třeba přijíždíte kamion, tak je to hodně znát, ten rozdíl těch 20 kW versus 44 kW. Na druhou stranu si ale myslím, že není zase potřeba větší výkon na naše silnice. Právě proto jsem zavrhnul čtyřválec, protože samozřejmě charakteristika čtyřválce je taková, že čtyřválec nám jde krásně plynule, ale v nižších otáčkách nejede vůbec, pak se nic neděje a pak najednou vyrazí. To je prostě klasický japonský motor. Takže právě proto jsem zvolil dvouválec, který krásně plynule vyrazí od těch 3000 otáček, tady v tom případě až do nějakých 11 000, což můžete vidět na videu.
Takováhle motorka se dá úplně v pohodě koupit okolo 25-30 tisíc korun, což je mnohem méně než nějaká obyčejná Java a zažijete s takovouhle motorkou mnohem více radosti. Ale pozor na náhradní díly. Třeba mě repas karburátorů a předních vidlí vyšel na 17 tisíc korun, což není úplně málo. Na druhou stranu mám to udělaný pořádně, mám to udělaný profesionálně. Potom dál, na co byste měli koukat u starší motorky za tyhle ty peníze, tak jsou pneumatiky. Protože třeba sada pneumatik na tuto motorku vyjde zhruba na 7000 korun a není dobrý mít opravdu starý pneumatiky. Já tam mám trošinku starší, konkrétně asi 8 let, což už je takový dost na hraně. Já vím, nikdo mi řekne, že se na tom zabiju. Na druhou stranu ta motorka byla garážovaná, ty pneumatiky jsou pořád měkký, ale ano, určitě plánuju nový ty pneumatiky. Takže na tohleto pozor, protože to je jediná věc, která vás drží na té cestě a nikdy nevíte, co se vám může stát. Další taková věc, kterou musíte počítat, tak je to, že tyhle motorky nemají ABS. ABS je podle mě jedna z nejlepších věcí, co se na motorky přidalo, protože přece jenom, když vám tam někdo skočí nebo něco se stane, tak s ABS se úplně nerozsekáte. Na suchý vozovce to úplně v pohodě ubrzdíte, ale pokud třeba bude trošku nasmrkáno, tak si myslím, že může být problém. Jo, takže opravdu to je takový kompromis těch starých motorek, že nemají ABS. Tak teď, co je vlastně tohle vůbec za hybrida? Tak je to cestovní sportovní motocykl. To znamená, že to je motorka, která je určená právě na takovýhle cesty, který vy tady vidíte teď na kameře 360 stupňový. Hory, okrsky, klikatý zatáčky. Strašná výhoda je, že ta motorka je lehká. Jakákoliv motorka do 200 kg se velice dobře ovládá. Potom je to do nějakých 240 trošku horší. No a třeba ty velké motorky, jako jsou bavoráky a takový ty prostě těžké motorky, tak na takovýhle silnici si to vůbec neužijete. A i když můžou být ty motorky mnohem výkonnější, tak ve finále tahle motorka pojede na takovýhle silnici prostě mnohem líp. Jo. Takže já to doporučuji takovouhle motorku začínajícím motorkářům, i když já se teda sám považuji za začátečníka, určitě nejsem žádný profík. A vidíte, že už jako úplně se to nebojím tak trošku naklonit, ale pořád si nejsem ještě úplně jistý, jako samozřejmě jiný profíci, který jezdí úplně jinak. Ale zase na druhou stranu na to už potřebujete jinou motorku než tuhle. Tohle je motorka, za kterou se hodně lidí otočilo, hodně lidí se mě zeptalo, odkud ji mám, protože je prostě v pěkném stavu a spousta lidí si myslela, že ta motorka je mnohem dražší, než ve skutečnosti je. A ty čtyřválcový, ty jsou opravdu, třeba ty Top Guny, tak ty jsou opravdu mnohem dražší než tohle, ale já říkám, že to je motorka, která je mnohem těžší, hůř se ovládá a na takovýchto cestách si tolik neužijete, jako třeba to 5 kilo nebo nějakou tu 400. A na dnešní provoz si myslím, že to je tak akorát, že to úplně stačí. Tak a teď ještě, na jaký rychlosti je tato motorka dělaná? Tak já bych řekl, že ideální rychlost pro tuto motorku je okolo 100-140 km v hodině. Víc už není úplně příjemnej a míň na to můžete mít klidně slabší motorku. Ale tady opravdu těch 100-110 se dá jet úplně krásně. Nechtěl bych ale s touhle motorkou třeba jet po dálnici, protože třeba 130-140 samozřejmě vůbec není problém, ale je to nekomfortní, je to prostě nekomfortní pro tuto motorku a člověk už se tam mrská jak nudle v bandě. Takže zase, pokud chcete jezdit rychleji, kupte si opravdu něco celokapotážovaného anebo něco víc cestovního, protože na této motorce nechcete prostě jezdit takhle rychle. Tak a teď jak konkrétně vlastně to 5 kg zrychluje? No tak to se pojďte podívat. Vidíte, 140 tam bylo vlastně úplně hned. Takže se nemusíte bát, že by to byl nedostatečný. Co mám vyzkoušený, tak konkrétně tahle motorka, ona je možná malinko poladěná, nebo bylo mi řečeno, že to není asi úplně sériový, ty věci, které na ní jsou, takže jede asi malinko líp, než by jela sériová, ale co jsem to zkoušel, tak na rozjezd do těch 140 km hodině se to úplně v pohodě vyrovná nějaký 750. Takže je to dobrý, myslím si, že to je dostačující a
akorát prostě musíte jezdit opravdu trošinku opatrněji, protože tím, že ta motorka nemá ABS, nemá třeba tlumič řízení a takovýhle věci, tak je to malinko náročnější a není to tak pohodlný jako třeba Bavorát, který vám dovolí udělat spoustu chyb, tady prostě tu chybu neuděláte, a nebo když ji uděláte, tak ji uděláte jenom jednou. Já jsem vám jenom v rychlosti chtěl popsat to, že i za malý peníze se dá koupit spolehlivý, hezký stroj, který může fungovat spoustu let, na kterým si můžete vyrazit. Chtěl jsem ukázat tuhle tu konkrétní moji motorku a myslím si, že to asi úplně stačí. Co se přístrojů týče, tak je to takovýhle trošinku retro, ale to vůbec nevadí. Jedna poměrně důležitá věc je ta, že když budete do svojí karburátorové motorky někdy tankovat, tak nepoužívejte benzín E10, používejte benzín E5. Pozor, jsou benzínky, které nabízejí 100 a více oktanový benzín a je to E10. Ta E10, tam je víc té biosložky a samozřejmě pokud to tam necháte díl, tak vám to v karburátoru, ale možná i nějaký starší nízkotlakový střikovače může po čase trošku zalepit a může být potom problém se startem. A zbytečně si potom musíte nechat vyčistit třeba karburátor nebo vyčistit karburátor. Každopádně já vždycky, když dojíždím, tak zavírám kohout ještě předtím, než dojedu, aby se mi úplně vyprázdnily karburátory, což je úplně nejlepší, co můžete udělat. No a na zimu to ještě pojistím tím, že to prostě úplně vypustím. A potom vám odpadá ranní nebo jarní čištění karburátorů, který vám zabere spoustu času, je to úplně zbytečný. Takže když dojedete, tak vám doporučím, vypuste benzín z karburátoru, že to po delší době, anebo zavřete kohout a nechte to dojet. Jinak ve městě se ta motorka chová velmi dobře, řekl bych, že je hodně agilní, ale opět za to prostě může ta nízká hmotnost. To je pro dnešek asi všechno, ale já si myslím, že to úplně stačí. Děkuju vám za shlídnutí, mějte se fajn, no a u příštího videa zase. Čau.